pohled na módu se časem mění velice radikálně. Do šatníku, který mám vybudovaný, tak mě baví vždycky zapojit nějakou zajímavou věc, baví mě kombinovat. A líbí se mi, že současná doba je eklektická, co se kombinování trendů týče. Neplatí tam taková ta strohá pravidla, která kdysi bývala. Hlavně díky mladým lidem vidím, že vůbec není nutné módu řešit, že to musí být hlavně zábava. A myslím si, že to, jak moc jste ochotni kombinovat, souvisí s vaším sebevědomím. Čím větší máte sebevědomí, čím více věříte, čím víc jste v pohodě, tím víc je to vidět i na vašem oblečení. Když jsou tam barvy, střihy, vzory, báječné kombinace, tak hned vidím, že je ten člověk zajímavý a chci se s ním bavit. Udělej krok do světa módy, přihlaš se do bitvy stylistů.